Hello. Hello. Okay, what's your name? My name is Jorge Pérez from Spain. You're from Spain. What are you going to perform? Co budete robiť? I'm a jazz musician and I write my music and I have a band that is called Patax, by the way. Tak já to řeknu, že má kapelu, kapela se jmenuje Patax, skládá hudbu, hraje na perkusy a... A on je jako sám kapela. A je sám kapela, zatím to tak vypadá. Okay, let's do it. Já jsem myslel, že má kachon a že to stačí, ale... Samu hýbu nástroje. No, právě na to koukám. A jo. Jaj, ano. Nie. Ano. Nie. Ano. Nie. Ano. Mě by zajímalo, jak na ně bude hrát. Počkej, ne, já si myslím, že... Já. To jsou ty... Já ju poznám. Toto je hra. Ty, čo máte viac ako 18, tak predohra. Přišel sám s Diankou, říkal, jestli nepotřebujete asistenta, ale jsem ráda, že jsme tam nešli. Jakub, můžeš prosím se něco naučit nové? A ty ho nauč, a to brocha. Jde Jakub. I got idea. Okay. I know how to play on my belly. Your belly, yeah? Yeah. Okay, let's do that. Počkej, which microphone is mine? Se zachladit, no. Ideme hlasovat? Ano. Můžeme? Kubo? Si. Dianka? Ano. Lucka? Si. You got 4 yeses, you go to the next round. Thank you for being here. Thank you. Áno. Thank you. Áno, je veľmi. Áno. Čudné slovo. 4-krát áno, postupujú. Si dobrý. No s tebou to bolo, ti hovorím. Jorge a jeho za... Kdyby si tam ty nešiel, ja neviem, čím dám, ano. Jo? To je jasné. Mohl bych se ti vyživit možná, veď?